už před docela dlouhou dobou jsem měl takový literární období. Napsal jsem několik povídek, ty jsem taky publikoval na ceně Karla Čapka. Dokonce to jde najít pod mým jménem i na internetu. Umístění nic moc, ale byl jsem rád, že jsem se vůbec zúčastnil. A napsal jsem i jednu básničku, takže tímto bych se s ní chtěl jako pochlubit. Takže Šašek a král. Tomáš Lazurčí. Šaškovi je dovoleno krále probudit. Nesmí nechat ho spát. Je Šaškovým poselstvím dobrým dárcem být. Neboť král je jen člověk a míjí se rád. Kolik lidí rukou katovou na věčnost sedalo, jen pro rozmar krále. Mnoho? Méně či více, na tom již nesejde. Kat jen beránek, vlk je sám král. I Šašek Poletek na špalek hlavu dal. Proč? Neboť jeho král stále spal. Šašek staral se jen o sebe a teď hlava jeho loučí se od trupu. Nebýt jeho, byl jsem již po smrti, teď hrob jeho kopu. Nebylo jemu prostě dáno krále posté probudit. Teď přišel o život i svůj blahobyt. Čepice jeho cinkrlátky naposled cinkla vedle lávky, kterou kat se dělí od světa, napsal to dnes slavný poeta. Teď hlava Šaška tu v krvi leží, však do smíchu, komu je? Nikdo se té smrti nesměje, ať svoboden měl s králem galeje. Vytrpěl si dost ten Šašek. I král v své komnatě toho činu lituje, však z jiného důvodu. Teď nového potřebuje Šaška, který zas bude jeho hračka. Takový je osud Šaška. Je Šaškovou povinností krále probouze. Jinak i s ním jednou bude zle. Děkuji za poslouchání.